Ahoj lidi, zdraví vás Klon a já vás vítám na našem channelu. Tento channel mám společný s hráčem Kasy a náš channel jsme si založili ve dvou a bude se to jmenovat CKNI Studio. A budeme si pro vás připravovat návody, jak vydělat a různé další videa z Metinu 2 Syndicate. A dneska jsem tu pouze jenom já, protože já jsem si vzal na starosti tohle video. A dneska vám ukážu, jak dropovat zlaté klíče a kde, a zlaté pokladnice a následně to otevřít. Takže jdeme na to. Dám si buff. Jinak na to, abyste tady dropovali, vám stačí kůň VH, neboli Warhorse. Dropuje to celkem dobře, já jsem tu dropoval tak půl hoďky a padlo mi tak 20-25 klíčů. A dám si pláště, zapnu kurare, ať mi to nebere BZK, neboť jsem drop. Droperky jsem si chtěl dát. Tak musíme zničit triády, protože já proti magii vůbec nic nemám, žádnou odolnost. Tudíž berou nechutně hodně. Zatím mi sice ještě nepadl, ale jak říkám, do té půl hoďky vám určitě spadne aspoň tak 20 klíčů. Jinak mám výbavu asi tak za 200-300 mega, takže nemusíte mít nic extra. Tak, jeden zatím už padl. Jako často spíš padají z těch driád než z pařezů, ale můžou vám taky padnout zlaté pokladnice nebo pruty. Takže takhle si to tady pěkně farmit a za půl hoďky máte klíče. Takže tohle je první část tohohle videa, celkem budou 3. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu, který bude v chrámu Útrapy a tam budeme dropovat zlaté pokladnice. Jinak ještě taková vsuvka, tady jsem v Červeném lese, jsem zapomněl říct. Takže zatím ahoj a uvidíme se u pokladnic. Takže lidi, jsem zpět, nacházíme se v chrámu Útrapy a přicházejí slibované zlaté pokladnice. Takže dáme si buff. A jdem ničit démony. Jsou tady menší levely, jsou to 59 a 58, 7 možná taky nějaké. Takže tady to asi můžete plášťovat lépe. Drop tu je pořád velký. Zase si dávejte bacha na démonní šamany. Ale já myslím, že tady to ti démonní šamani jsou o hodně slabší než v Červeném lese driády. Takže to bez problémů usekáte. Už začínají brát. Teď jsme vlastně v druhé části videa, kde sekáme zlaté pokladnice. Už jsem si všiml, že mi tady nějaká padla. A v třetí části je to otevřené. Zatím máme teda jednu. Počkat, vzal jsem ji nebo ne? Jsem viděl, že padla a buď jsem slepej, nebo... asi jsem ji vzal.
Dobře, tak jsem ji tady nevzal. Jdu si pro ní. Jinak s těma pokladnicema padají o trochu víc jak zlaté klíče v červeném lese. A pak na konci, jak to nadropujete, si můžete vybrat. Buď prodáte pokladnice a klíče. Kus se prodává tak kolem těch 400k. A nebo zkusíte štěstí a otevřete si to. Já to teda na konci videa teda otevřu, už jsem to říkal. Celkem bohatý drop, další zlatá pokladnice a 2 kuličky proměny. A jinak, jak jsem říkal, že jsme na tento kanál 2, tak se teda zkusím sem vecpat i jak otvírá teda můj spoluvlastník tohohle YouTube channelu taky. Začali jsme oba dva stejně, hrajeme to 3. dnem. A dropy jsou teda úžasné na těchto démonech. Takže já si teda vemu kuličky proměny, trochu víc toho nadropuju a uvidíme se v 3. části, kde to všechno spolu otevřeme a buď si shrneme k tomu nějaké věci, anebo k tomu přidáme nějakou hudbu. Takže konec 2. části a zatím. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Reach up to the sky above higher, like you can't get enough. Reach up, push the feeling higher, and then you bring it back. Reach up to the sky above higher, like you can't get enough. Reach up, push the feeling higher, and then you bring it back.